Thank you.
to zabrali, lidi, já nejma a bratři. Pozor! Dnešnímu oblastnímu sokolskému sletu v Novém Hrádku. Nazdar! Pohov! Všechny vás vítám na oblastním sokolském sletu v Novém Hrádku, jediném sokolském sletu v okrese Náchod, který se koná při příležitosti stého výročí otevření zdejší sokolovny. Zvláště pak vítám starostu městysu Nový Hrádek, pana Zdeňka Drašnara, starostu sokolské župy Podkrkonošské Jiráskovi, paní Helenu Leskovou. A dále vítám starostku té Sokol Nový Hrádek, sestru Veroniku Bohatovou, kterou zároveň prosím o úvodní slovo. Děkuji. Dobrý den, vítám vás všechny cvičence i vás diváky u nás v Novém Hrádku. Mám radost, že jste se tu dnes sešli v tak hojném počtu. Pro nás hrádovské sokoly je letošní rok významný tím, že slavíme 100 let od otevření sokolovny. A já musím říct, že od té doby tu sokol stále žije. O tom svědčí i to, že se nám podařilo zorganizovat dnešní oblastní sled, na kterém vystoupí 472 cvičících. A nyní vám zamávají sokolové z jednoty, ze dvora Králové nad Labem. Z Porice nad Metují, z Úpice, z Červeného Kostelce, z Náchoda, z České Skalice. Děkuji.
chtěla bych ještě připomenout sokolský sled, který naši sokolští předkové uspořádali 2. července 1939 na louce nad Novým Hrádkem, kde vystoupilo 4000 cvičenců a přišlo 6000 diváků. Tento sled se konal 3 měsíce po obsazení Československa Němci. Svědčí to o nesmírné odvaze našich předků i všech, kdo se tenkrát přišel na sled podívat. Ve foaje Sokolovny jsme připravili nástěnku historických fotografií, po vystoupení se tam zastavte. Přeji vám všem krásné odpoledne, plné nezapomenutelných zážitků a děkuji za pozornost. Starostce té Sokolovy hráje, sestře Veronice Bohové, a prosím o popesení zdravice starostů Sokolské župy pod Krkonošské Jiráskovi, paní Helenu Reskovou. Takže nazdar jménem Sokolské župy pod Krkonošské Jiráskovi vás všechny zdravím na Novém Hrádku. Jsem ráda, že se hrádečtí Sokolové opět ujali organizace tohoto oblastního sletu. A velice mě těší, že už letos cvičíme na překrásně upraveném prostranství před Sokolovnou, že se podařilo opravit Sokolovnu a že Hrádek i díky Sokolu vzkvétá. Takže přeji krásné odpoledne a těším se za 6 let na Hrádku určitě zase. Naschledanou. Helene Reskové a prosím o prosím zdravice starostů městysu Nový Hrádek pana Zdeňka Drašťara. Když tam do rohu. Dovolte mi jménem svým, ale jménem všech nás, Nového Hrádku vás tady přivítat. Mám nachystaný asi 40-minutový proslov, ale vzhledem k tomu, že je krásný počasí, tak to trochu zkrátím. Jsem rád, že nás tady je tolik, přeju vám nebo návštěvám, abyste si to užili. A vám mimo radostím, abyste se k nám vraceli, nejenom za cvičením, ale na výlet, protože to je něco vidění. Takže ať si to tady všichni užijeme a zase někdy nazdar. Děkuji starostovi městysu Nový Hrádek panu Zdeňku Drašťarovi. A nyní už nás čeká předvedený 9 sledových skladeb.